Akce s názvem O dopravě hravě zdravě zahájila v neděli 16. září Evropský týden mobility. Střelecký ostrov zaplnili stovky dětí a rodičů, aby zde společně strávili zábavné soutěžní odpoledne. Děti měly na ostrově příležitost vyzkoušet si formou soutěží, jaké je to být slepý či na vozíčku. Městští strážníci je přezkoušeli z všeobecných znalostí týkající se bezpečnosti v dopravě. Nechybělo ani stanoviště s výukou poskytování první pomoci. Do soutěží se zaregistrovalo celkem 160 dětí, 10 zájemců si vyzkoušelo elektrokolo. Pohodovou atmosféru doplnil koncert kapely Nestel Postel. Akci pořádalo Zdravé město Litoměřice ve spolupráci s partnery. Děkujeme všem partnerům za to, že se s námi podíleli na přípravě této akce a na její organizaci. Jedná se o knihovnu Karla Hynka Máchy tady v Litoměřicích, o Černé koně, kteří přijeli s trenažérem handbajku. Jsou tady z Domu dětí a mládeže, z Domu dětí a utrati se svými disciplínami. Abych na někoho nezapomněla, ještě nemohu zapomenout na Tyflo servis s Ústí nad Labem, kde je možné si vyzkoušet brajlovo slepecké písmo. A třeba Adalčon dvoreček se zvířátky. V rámci akce proběhlo slavnostní předání dětského handbajku, čili kola na ruční pohon pro tělesně postižené. Domu dětí a mládeže Rozmarín, které jej umístí na dětské dopravní hřiště v Jiráskových sadech, handbajk zakoupilo město Litoměřice a Rozmarínu jej osobně předal starosta Ladislav Chlupáč. Organizace Černí koně, která výrobu a distribuci handbajků zajišťuje, chce na příkladu Litoměřic ukázat, jak skvělou věcí je podporovat ve městech sport zdravotně postižených. Je to vlastně první město, který takovouhle věc uskutečnilo. Dopravní hřiště v Litoměřicích bude prvním dopravním hřištěm v republice, který bude vlastnit handbike a budou se ho moct zde zapůjčit děti a popřípadně na něm i udělat průkaz cyklisty. Dům dětí a mládeže Rozmarín, který Litoměřické dopravní hřiště spravuje, rozšíření svých služeb samozřejmě vítá. My hlavně děkujeme panu starostovi a městu Litoměřice za podporu. A my jsme moc rádi, že můžeme naši nabídku na dětském dopravním hřišti rozšířit i o tuto možnost a věřím, že děti, kterého potřebují toto kolo, takže využijí už teď na podzim. Budeme ho předvádět dětem i dospělým na našich akcích, které pořádáme na dětském dopravním hřišti a určitě zájemci o toto kolo si budou moci i vyzkoušet. Akce v rámci mezinárodní kampaně Evropský týden mobility probíhaly po celý týden a o víkendu je zakončí třeba sobotní využití cyklobusu zdarma nebo nedělní den bez aut a cyklozávod MTB Tour České středohoří.